Mezinárodní konzervatoř Praha je škola pro umělce, herce, tanečníky, zpěváky a instrumentalisty. Dechové a strunné oddělení se rozhodlo přijmout do svých řad nové studenty. Strunné oddělení vám umožní stát se špičkovým hráčem, a to na kontrabas, violu, housle, violončelo, basovou kytaru, kytaru elektrickou a kytaru akustickou. Oddělení dechových nástrojů vyučuje hru na flétnu, saxofon, klarinet a trubku. Jako hlavní obor si můžete zvolit nejen klasickou hudbu, ale také pop, jazz a rock. Je to šance pro ty nejlepší z vás. My vám nabízíme krásné prostředí, profesionální nahrávací studia a především vyučující na té nejvyšší možné úrovni, kteří jsou v současné době předními hráči těles, jako je Česká filharmonie. Není to zadarmo. Je to spoustu práce a dřiny. Odměnou vám bude šance dostat se na ty nejvyšší mety hudebního světa. Těšíme se na vás.